kanále Máma v Německu. A dneska jsme zalítali do Bambu království hraček. Jsme v nehlídaném hracím centru spolu s mojí ségrou, jejíma dvouma dětma, Anetkou a Martinkem a samozřejmě s Kačkou a Tereskou. A jaké to tu asi bude? No nechte se překvapit. A vydržte až do konce, protože jsme zde potkali naše fanoušky. Takže buďte trpěliví a vydržte. Zatím! Zatím! Mám tady pár otázek na Kačenku. Takže Kačenko, schválně, jestli uhádneš. Jsi připravená? Jo. Takže v jakém městě se nachází dětský koutek Bambule, kde jsme my byli? V Plzni. Dobrý. Otázka číslo 2. S jakou prodejnou, s jakým obchodem je dětský koutek propojen? Hráčka s tím. Super! 2 body. Kačenko, otázka číslo 3. Do dětského koutku nemůže jít každý. Dítě musí splňovat výškovou hranici, která je kolik? 130 cm. Přesně tak. A mám tady již poslední, čtvrtou otázku. A to sice rodinný vstupný pro 2 dospělí a 2 děti činí 120 korun. Ale v tom máš obsažené ještě nějaké občerstvení, jestli pak víš, co to bylo? Voda. Ano. Sušenky. Ano. Víš ještě něco? Ne. OK, tak já doplním. K rodinnému vstupnému 2 dospělí, 2 děti, které činí 120 korun, dostanete 2 kávy, 2 vody a 2 sušenky. A druhý adept. Kde pas zůstal? Na druhý koleji. A už jede, tady je lacláč. No jo. Na zdravíčko. Na zdravíčko, pojď na Bambu, mladá paní. Tak a my jsme v dětském koutku a potkali jsme tady holčičku a chlapečka. Jak se jmenuješ? Klárka. A jak se jmenuješ ty? Kluk. Kluk? No to je hezký jméno, veď. Takže dneska se uvidíte v tom videu. Dneska teda ne, protože já než to se stříhám, já mám hrozně práce. Takže ještě mi ukážete, jak se sklouznete, co? Jo. Jo, tak jo. Tak. O,
A tak Marta si první, ano. To je ředitel tady. To je ředitel. A kde pasou? Už to jede. Kačka, ježišmarja, to je bláho, to je kolona. To je kolona. Ein, zwei, drei. A poslední brácha. Kde pa je? Tady je. Takže ještě zavolejte čusí. Čusí.